Přátelé. Tak, nás teď čeká, to byste o mě věřili, dneska máme opravdu večer plný překvapení. Už jsme byli ve středověku, už jsme byli ve Velké říjnové revoluci a teď si představte, že budeme v nemocnici, protože teď vás čeká další z novinek, z tady novinek dnešní večer. A určitě máte rádi seriály Nekonečné z lékařského prostředí, ale jeden český, úplně úžasný, který prostě i na tu dobu byl unikát a oceněný všude možné ve světě, tak byl seriál Sanitka. Pamatujete si Sanitku? Ooh.
Jak se jmenuješ, Broučku? Co? Teď se stydí najednou, co? Martin, buď dobrý, jsi v pohodě, zašili jsme to správně, tu díru. Chceš si zeptat Danušky, jestli už to někdy držela v ruce. Bob den prej, říká Honzi, to je manžel, prosím. Tak, ale... Já jsem si to nechal sám pro sebe. Takže dámy a pánové, to byl takový závěr, já vím. Možná, že jste se trošku pohoršili, ale hold, takhle to občas chodí, no, v těch, jak se tomu říká, ordinacích. Tak, dámy a pánové, ale já si myslím, že teď je čas na to, aby jsme šli. A já jsem přímo v Ryzový zahradě. Bože. To mám tak ráda, když postříkáš mě záda. Bože, vlastně ty můžeš úplně vstýt. Přímo i teplýho, ježiš. Já jsem vždycky chtěla, aby jste byla jako Peťa Kotvald. Ale, dejte to. Sestro, připravte klistý, pane doktore. Bože, dneska se to bude hodit. Já dneska mám tevřejí vrata. No, dobře. Kluci, máte, je tady ještě někdo na klistýr, aby jsme to vzali rovnou z jedné nohy na čistou? Kámo, to je ročko, co? Tamhle dva chlapci. I holky můžete taky, já vás taky vezmu, nebojte se. Ale to pak dělá sestra, která... Bára. Bára. To dělá sestřická Vilma. Takže my pozveme sestru Vilmu. Vilmo? Kde je ta dětka? To se posedete i bez klistýru. Takže dámy a pánové, já si myslím, že je čas na to, aby jsme tuhletu ordinaci v Ružové zahradě na kraji města uzavřeli. Je tady je! Je! Sestři! Právě vás čeká klistýr, budete dávat.
Ne, to není blbá, to je Vilma. Ale... Já tě nepoznám. Máme tady novýho člena souboru Vilmy, všimla jsi? Mám přišel z Růžový zahrady tady. Jak se jmenuješ? Jak se jmenuješ? Oskar Přetečka. Krize Rizová. No máš tu hružičku, Přetečko, co? Vilma. Kluci, a se vím, jak se rozsízá. A dál? Život já bych za něj dal. Hovno. Bude se krátit, jak nejde karneval. Takže dámy a pane, já si myslím, že je čas na to, aby jsme šli kam? Do... No. Šetečka. Pane doktore, ještě tamhle nedostali dávku. Tak a já si myslím, že je čas na to, aby jsme šli do finále Všetečka. Takže jdeme a všichni zpívejte s náma. Možná ty fany ze sebe dělá Petra, je to možné v celku. Ano, tak máme tady našeho úžasného kolegu Petra Pičanka. A ono po nebo po, ono to je to. Však ho máš jako klíč. Další přátelé, takže. Já si myslím, že závěr největší aplaus patří od nás jenom a jenom vám za tu skvělou atmosféru, kterou se nám opět, jako vždycky, jako každý večer, tady u Menšíku přichystali. Takže my vám mnohokrát děkujeme. Děkujeme vám za tu stálou vaši věrnost vůči nám, protože říkám to vždycky a říkám to stále a stojíme si za tím, protože bez vás my bychom nebyli. Takže děkujeme. Kurváč nám začnete umírat, tak jsme to měli. Dobře, tak vážení přátelé, pohodneme, abych poděkoval i našemu Michalovi, který se postaral, aby všechno proběhlo tak, jak má být. DJ Michal, kterého budete mít možnost potkat u Menšíku, jak v květnu, tak v červnu. A v červnu opětovně i 26. na naše parníku. Takže Michal. Děkujeme klubům do kuchyně, kteří už nás opustili. Vy, co tady jíte a dáváte si jídlo, tak víte, že kluci vaří opravdu velmi dobře. Takže děkujeme i do kuchyně a děkujeme i našemu personálu za barem i před barem i mezi vámi. Holkám, které se o nás starají s úsměvem a já myslím, že i u vás. Takže děkujeme. Dovolte mi, abych poděkoval i zase ten Karel, chápeš to? Vážení přátelé, to je Eriky, krávo. Dovolte mi, abych poděkoval Vilmě Majerové!
kokoza. Ráno je váš jako nový, jako prvníčka. Vážení přátelé, dovolte mi, abych poděkoval Mírovi, našemu úžasnému kampery, který se zhostil. Dostalo teda předtím musela znásilnit, aby se přišel, ale zase si se toho dobře. V neposledním řadě mi dovolte, abych poděkoval i Petrovi a já Stefany Meči. Jinak, ještě, že to točíš, Ivetko. DJ Tifa. Alias Stefany Meček, musíš to dát všude, na Facebook, na Google, na Seznam, všude, ať ho najdou, i kde ho neznají, ať vědí. Takže vážení přátelé, a závěrem se s vámi loučím já, Libor, alias Julia. Co nejvíc mlátí do trubky a znásilnila tady nejvíc pánů během tohoto večera je kvůli oni jdou na ruku i dobrovolně, kápete to. Jinak vážení přátelé, než se s touhletou couvou rozloučíme, tak víme někdo termín na květem. 20? To je hezký číslo. Tuhle polohu neznám sice, ale vážení přátelé, 20. května, pokud budete mít čas, pokud budete mít chuť, pokud budete mít energii, pokud nám neumřete, tak se na vás budeme těšit 20. května tady u Menšíku. Vy nás znáte, 20.00 až 20.15 je začátek. A teď už se s vámi naloučí opravdu někdy jiný než slečna, která pelichá, ale ona už dlouho a příště to lepší nebude. Slečna Vlasta! Kolegové a kolegyně, všimli jste si, že ty lidi dneska tleskají už úplně všemu, jo? Už obrůstám, bohu jsem ty chlapy, už jdou sem na dobře, v pořádku. A jinak já jsem možná bych ráda zmínila, že nás můžete nalézt na našich stránkách. A už jsme i na Facebooku a jsme světoví. Jo, oni jsou tady. Takže tady, dámy a pánové, tady vidíte názornou ukázku. Tady jsem já, vy dva jste, to je Julie, to je Vypany, to je Vilma Majerová, ta rozkročená, tady je široká a to je zbytek. Takže, dámy a pánové, my se na vás těšíme opět za měsíc. Už to nebylo řečeno kolikátýho? 20. Takže krásný večer, krásnou žhavou noc vám přeju a užívejte si to. Ahoj! To nám to vyšlo, co?